Ahoj, tak tady máme dneska test karburátorů, kde budeme porovnávat různé velikosti karburátorů, jak se chovají a co dělají s výkonem motoru. Testovat budeme celkem 5 karburátorů, bude to 17,5, Delorto PHVAčko, Delorto PHBG19, PHBG21 a pak k tomu přihodíme ještě dvě PVKčka, a to 24 a 28. Testovat to všechno budeme na tomhle tom kitu sání od Naraku, což je takováhle hliníková příruba s dvouma možnostma gumových přírub na karburátory, aby jsme měli stejné podmínky, jsou k tomu i tyhle ty klapky a budeme to testovat bez filtru, aby jsme měli vlastně stejné podmínky pro všechny karburátory, aby jsme nemuseli hledat jeden filtr, který dává stejně vzduchu pro všechny. Což by asi nebylo možné, protože tady máme příruby 35, tady máme 38 a tady máme nějakých 50. Takže jdeme na měření a za chvilku si to shrneme a řekneme si, jak to dopadlo. Tak se právě nacházíme zhruba v půlce našeho testování. A máme za sebou karburátory PHBG 19 a 21 a ve skutru je momentálně namontovaná 17,5. A trošku jsem změnil metodiku testování. Původně jsem myslel, že všechny otestuju na kitu sání od Naraku, ale když jsem si změřil vlastně, jak na tom funguje 1,20, kterou jsem měl tam původně a porovnal jsem to vlastně s originální přírubou a s klapkama obyčejnýma, co jsem tam měl, tak vlastně u toho Naraku kitu sání tam šlo prakticky vokuň dolů výkon a je to prostě z důvodu toho, že tady je hrozně velká díra, jo, a ty malinkatý karburátory těm to určitě nepomůže, tady prostě se zpomalí ta směs a přestane to fungovat dobře, takže ty malý karburátory testuju na klasický gumový, prakticky sériový přírubě. A ještě je tam další věc. Je tam vlastně podložka pod klapkama, zhruba 5 mm. Už jsem úplně zapomněl, jak tady ta podložka pod klapky pomáhá tady u těch motorů minerály, že vlastně odvírá je. Ona se trošku ta klapka posune vejš a líp se plní ten horní dva nebo tři přepouštěcí kanály. A tady to na tomhle motoru to udělalo nějakých 0,8 koně, což mi přijde jako fakt dobrý na to, že to je prostě jenom 5 mm podložka pod klapky. Takže tady ty tři mám hotový. Výsledky zatím říkat nebudu, to řekneme až úplně nakonec, až budeme mít změření všechny. A teďka jdu vyzkoušet 24 a 28 a na to už použiju ten kycání od Naraku, který už je tady potřeba, protože je tam potřeba fakt velká ta příruba. Odpojuju podtlak, benzín, olej, šoupátko, abych mohl karburátor vyndat. Tak. 17,5 to má za sebou. Je to PHVAčko. Dal jsem si tam na test manuální sytič. Vyměníme přírubu a dáme 24 a uvidíme, co to udělá. Tady ještě pro ilustraci ta podložka pod ty klapky, abyste viděli, o čem jsem mluvil, tak to je tady ta věc. Takže takhle to tam sunu zpět, celý tenhle ten vehement s klapkama, s podložkou. Klapky jsem nechal teda originál, co tam byly, ať mají všechny karburátory stejné klapky. Jdeme na to. Že budu muset vyměnit tady tu gumovou přírubu, protože teď je tam ta verze malá s dírou asi 23 mm na nějakých těch 17,5 až 21 karburátory. Musím ji vyměnit na přírubu s dírou 32, která je na ty karburátory 21 až 30 PVK typ. Takže tam dáme toto.
Tak tam máme přírubu namontovanou a v tomhle případě teďka naplno využijeme tady tyhle ty dva vstupy, co tady má. Tenhle ten menší je pro olej. A jelikož tady ten skútr má normálně olejovou pumpu klasickou, takže tam napojíme hadičku s olejem a tady ten druhý vstup je na podtlak, aby ovládal tady ten podtlakový kohout. Takže tady to teďka naplno využijeme a nemusíme mít starosti s tím, že karburátor nemá podtlak ani olej. No a teď tam jdem dát tady tu 24. Začneme tím, že se pokusíme na lanko umístit tadyhle víčko se šoupátkem s jihlou. Akorát si nejsem jistý, jestli to bude mít dost dlouhý lanko na to, protože teď jsem tady měl ty malý karburátory, tak možná na test budu za to lanko jenom tahat nějak jinak než plynem. Je to ono. Poznám to tak, že ten plast zakryje konec toho lanka, takže to lanko nemůže vyskočit z toho šoupátka. Když ho dám obráceně, tak ho nezakryje. Drží to tam. Když zkouším, jestli to lanko je dostatečně dlouhý, tak zkouším tak, že když prostě si takhle vrkám tím plynem, tak musí to šoupátko ťukat v karburátoru vlastně o tenhle ten šroub, co ladí volnoběžné otáčky. Jo, když to o něj neťuká, tak to znamená, že to lanko není dost dlouhý a to šoupátko nedošáhne na tu svoji základní pozici, ve které by mělo být při volnoběhu. Což může být docela dost nepříjemný, když to pak úplně nastartujete a skútr vám najednou odjede, že jo, někam, kam nechcete. Tady to všechno vypadá pěkně, že to cvaká, takže OK. Takže tady u tohohle z toho karburátoru máme vstup na podtlak, aby nám ovládal tady kohout, takže podtlakovou hadičku můžeme vlastně zapojit buď to tady do příruby, anebo ji můžeme zapojit tady do karbecu. Obě možnosti budou fungovat úplně stejně, takže je to úplně jedno. Já ji asi zapojím spíš tady do příruby a na karburátor dám nějakou hadičku, kterou zaslepím šroubem, protože tady bude lepší přístup k tomu. Jinak je to úplně jedno. Takže karbec utáhnem a jdem to zkusit změřit. No a máme tady vyhodnocení našeho testu karburátoru a dopadlo to takhle. Děkujeme za sledování a příště zase čau. Pokus o vtip. No a máme tady výsledky testu. Na začátek bych ještě řekl, že nakonec jsme měřili malý karburátory na této skoro originál gumové přírubě a velkou 24-28 na této naraku přírubě, kde to ani jinak nejde. Měřili jsme na motoru Minarelli vodou chlazeným se 70 hliníkovým válcem, z Yasuni City 16 Wayfukem a ještě tam vlastně byly tyhle ty originál klapky s karbonovými lístkama a ještě pod klapkama byla tady tato 4 mm podložka, která je tam docela dost důležitá. No a jak to dopadlo? Tak samozřejmě 17,5, nejmenší karburátor, nejmenší výkon, 11 koní rovných, 19, 1,5 mm navíc, ale pouhých 0,1 koně navíc, takže 11,1. 1,20 PHBG, 11,2, takže pouze zase desetina navíc. PVK 24, 11,4, takže taky celkem malý rozdíl. PVK 28, 11,7, takže dalších pouhých 0,3 desetiny koně navíc. Podle mýho názoru je to daný hlavně tím, že ten motor má špičku v 11,5 tisících otáčkách, to znamená, že vlastně tyhle ty velký difuzory tam nemají šanci pořádně rozvinout svůj potenciál. No a co z toho plyne? Plyne z toho, že pokud máte sportovní nebo nějaký midracový válce,
Tak 17,5, 19, 21 vám úplně bohatě stačí a není potřeba řešit tyhle ty úplně velký karburátory. Tak je pro vás snažší s těmahle karburátorama to do skútr dostat, co se týče lanka, velikosti příru, velikosti filtrů. A pokud máte nějaký polozávodní válec nebo nějakou prostě závodní věc, fichtla, řadičku nebo cokoliv, tak určitě 24, 28 super karburátory. No a ještě jeden takový detail, který jsem si zase po letech ověřil na brzdě, že tady ta 4mm podložka podklapky na motoru Minarelli, která tam dělá to, že vlastně ty klapky o kousíček zvedne a ten třetí přepouštěcí kanál se může líp odvírat, udělala rozdíl 0,6 koně. Takže tady ta věcička u Minarelli motoru opravdu funguje. No a to je asi z dnešního testu všechno, odkazy na všechny typy karburátorů s nastavením, který jsme měli při testu, najdete dole pod videem. A v průběhu toho testu mě napadl další test, co bych mohl udělat, a to, že bych chtěl změřit 3 21 karburátory takhle na stejném setupu. A to tady, že PVK 21, Delorto PHBG 21 a CPčko 21, takže to bude asi test, který budu dělat příště. A díky za sledování, pokud byste měli nějaký dotazy tady k tomu, nebo nějaký, jakýkoliv jiný technický dotazy, budu rád, když se mi ozvete, nebo když okomentujete video. Budu rád, když nás budete lajkovat, sledovat, odebírat a to čtvrtý bylo, zase nevím. Co bylo to čtvrtý? Lajkovat, komentovat, to jsem řekl. A to je pro dnešek všechno, díky, čau.